Čau všichni. Tak momentálně jdu pro Dariu a jdeme si udělat hezký dopoledne, jelikož furt trénujeme, tak abychom měli i něco jiného než ty taneční boty na sobě. Schválně, hele, jestli poznáte, snažte se to hodit do toho outfitu, tam kam jdem, tak schválně se to poznáte. Ale více info dál, koukejte. No, chtěl jsem vidět trošku dřív, abychom z toho dne taky něco měli, že jo, trénink a tak. Jenže tady je takový problém, trošku prásku na Dariu, že ona prostě vstávání nesnáší. Takže já, ač vstávám brzo kvůli malýmu, tak Daria nechce vstávat. Takže dneska jsem ji vytáhl na 10. 9:45 jsem u baráku. Takže to je jako velký výkon. Tak jdem pro ní. Takže já jsem vstala, je něco kolem 10. hodiny a trošku jsem nestíhala, protože beru dneska Dominika se svým koněm. Jsme tady. Už se řídí holka. Otevřeme jí nebo ne? Čau. Co nám to neseš? Poprvé dárek. My jsme tady. Dario. Tak kde jsme? Co? Na Mahňákově. Ty vás se bojím. Čau. Tady je paní vedoucí. Daria je rozjetá, natěšená, já se bojím. Vůbec nevím, kam mě bere, ale důvěřují. Na pastvy. Na pastvy. Jdeme právě na pastvy pro koníčka. Máme i hřbátko, ti ukážu. Hej, hřbátko! Ale to není tady, to je tam. To je úplně jak z té pohádky. Třetí princ. Tak to je Dary koníček. Ty jsi taky dobrý, neboj. S kámošema. Tak, tutoriál, tak pojď, co máme dělat? Děláme jednu stranu nejdřív. Takhle přijdeš ke koníkovi. Poprosíš ho o nohu, on ti ochotně dá. Tady máš háček. Tady má kůň střelku. Na tu musíš opatrně. A takhle kolem té střelky začneš čistit kopyto. Já asi radši půjdu dělat sambu vedle, hele. Koukejte, jak to Dominikovi krásně No ty jde. brdě, jako. No tyjo, to je krása. Co udělám určitě. Ještě tu slámu tam pořádně. Takhle můžu dovnitř, jo? No jasně. Co si o tom myslíte, pane? Je to pohoda, viď? Takovýhle spamy asi nečekali, co? To jsme rádi. Impy už je připravený. Očištěný. Takže Dominik dostal helmu. Už je úplně plně připravený na jízdu tamhle na Impíčkovi. Jak se cítíš? Hele, uvidíme, no. Zatím říkám, že tam na tom nebudu jezdit, ale... No ale už máš helmu. Tak, abych ti udělal radost. Takže ještě nevím, jestli na tom budu stát. No stát na tom nebudeš. Tak, prosím, nahoru. Tak, nohu opatrně, ať ho nekopneš. Přes, jo. Přes. Rondem. Pořádně ukaž. Tak, paráda. Teďko na něj, Zasedneš, Nice. tak, upravíme ti třmeny a Cool. sedíme na koni. Ani ho nedržím. Krása. Hola, hej, kamarádi. Tak Dario, co dál? Tak jo. Zadek podsazený mám, jak jsi říkala, Tak, jako v tanci. podsazený zadek. Budeme na kruhu. Hele, a nějaký pásy třeba, nebo? Ne, to nemáme. Co nemáme pásy? Uvolni se, Hele. narovnej se. Narovnej se, jo. Tak. A
pocit vlastně pohyb toho koně a snaž se jít s tím koněm. Je to vlastně takový, jakoby, takovejhle... Osmička v pánvi prostě. Osmička v pánvi, přes. Nic, co bychom neznali. Zatím jsem úplně ale nechytil ten jeho wipe. To přijde. Tak, pojď, jedem. Otočíme se, jo, tak pojď, ale. Druhou stranu osmičku. Tady pojď. A jedem. Už jede! Takže Dominik už jede sám. Jo, jasně. Už to všechno umí. Takže tak. Tak už mě schodil a prej mi to nejde, ať ti nerozladím koně. To ne. Jsi zaběhali, já taky, takže teď odpočívám. Ty neblbni. Nice. Vidíš to? Tady se nebojí, ale ve zvedačkách se bojí. No, tak takovýhle trénink jsem nečekal. Ah! Já běžím, jo? Tak běž. To mám jako za váma běhat, jo. Tady mi si udejchám, tyjo. Mám vás. Tak Dominiku, pojď nasedat. Impíček si dá trávu zatím. Tady udělej princeznu. Pojď. Já nevím, co po mně chce. No princeznu, když je na koni, pojď. Tak se narovnej, pojď. Ještě pojď. No, krásný. Už se vracíme zpátky. Jaké máš pocity, Dominiku? Krásný. Jsi spokojen? To je zážitek. Proč nejsiš na koni? Jsem na koni furt. Nice. Šli jsme perfektního koně pro Dominika. Tady schovávala, Dario. To je ideál pro mě. Vidíš to? Jak ke mně padne? Super. Jak se jmenuje? To je Jurášek. Jurášek. Krásný Jurášek. Je krásný. Tak jo, tak. Prej nemám koně už. Máš smůlu. Teď my jsme se padli do voka. A už bude jezdit na mě. Ty jo, tak to ti přeju, aby ten kůň jezdil na tobě. Konečně se nechá Impíček vozit, ty jo. Tak děkujem, kámo. Koníčku náš. Impí, pusu, pusu. Jo. A to je všechno, přátelé. Teď už jenom tvrdý trénink. Apík. Tak jsme převlečení krásně. A jdeme trénovat. Máme kartičky. Jasně, klíčky. A frčíme. Here we go. Jdeš ideálně. Nakonec písně. Co jsi přiznala? Přiznávám se, že jdu na záchod. Tak, a to je závěr. To je úplně na hudbu, to je dobrý. Z té holky něco bude. Mám pěknou sirku zubek kremku do těla a potaz pochřela, mi vrásky nedělá. Vám tady trošku ukážu naše zázemí, hudba, kávovar a to stačí. Pohlenici zde. Nekonečná chodba. Že má v podpaží a někde v poli rozpaží. Příchod číslo 2. A Dario! Co nám povíš hezkýho? Umatlávaš zase kameru.
To není vůbec lepší, ale teďko. Tady ti vypadla kartička, jo? To vypadla tobě, baby. Takhle se rozsvědčuješ? Jo. Jo? Tak, teď vám ukážeme progres v točkách. Doložím video z prvního tréninku, abyste viděli ten kontrast. Tak druhý den tréninku a už se musí linčovat. Tak pojď, ukaž nám to, jak to dělá. Tak. Dobrý, fajn. Tak teď ten lepší pokus, pojď. Tak pojď, Darí. To hrozně neudělá. Vybrala jsi tu horší stranu, takže se uvidí. Hop. Ano, a dvojitou pojď. Hop, hop. Wow, dobrý. Tak pojď. Hop. Žup, žup. Žup, žup, žup. Tak Daruška se nám převlíkla. Proč se převlíká, Dary? Takže makáme dneska pořádně. Jo, fakt jo, přijde ti. Jo, přijde. Papa, šláp, šláp, pa, menší kroky do strany, pa, ty. Da, jsou fashion ponožky, co? Věříte tomu, že i trénink může mít zoufalství? Naprosto. My jsme dneska nějaký zoufalí. Tak Dary, pojď. Kaž nám to. No bez tvý ruky to nezvládnu. Pojď, to dáš. A krok. Dobrý, ať končí zadeček pod sebe, jo, na konci. Ano. Bum, nice. Tak Daruško, standard. Tady do kamery musíš. Ale nahoru, Bradu. Yes, ještě trošku. Bradu, ještě dodáš. Už to nedám víc. A budeš koukat sem, jo, tady. Dobře. Tak, a pojď, točíš. Toď se. Ale teď tam už nekoukej. Tak, musíš, tak, šilhat, pojď, šilhej za sebe. Tak, dobrý, hezky. Teda. Wow. Točí se mi strašně hlava vůbec. Nevím, kam se koukám. Prostě já nemůžu z těch fusek, to je bomba, ty. Jsou fusky, které jsem měla schovaný v šatníku třeba 3 roky. Ani jednou jsem si je na sebe nevzala. No vidíš, a přišel Stardance a jsou tady. Takže čas konečně zazářit. Tady mě nějak vychází noha. Jak to? Raz a dva a se. Raz, dva. Tada. A uskáčeš, ne, to už jsi měla skočit. Máme tu freestyle. Já to balím. Máme tady bordel. Yeah. Jdeme na jídlo! Jdeme na jídlo! Jo. Dario, tady se nemůže jezdit na koloběžce. No a... Nesmíš! Jdem do naší milované pitevny na jídlo. Jedeme domů. Jo. Jú. Ale bus má zpoždění nějak. A jejda. Metr. S koloběžkou. Yes. Seabay. Tak my vás zdravíme už tady z domova s kočkou. Jsem unavená. Byl to dlouhý den. Ale moc jsme si to užili, nebo já, aspoň. Tak jo, moc děkujeme za to, že jste tady s námi byli celý den, že jste nás sledovali, psali jste nám, bylo to moc fajn. Těšíme se na vás na podzim, v říjnu,
na prvním přenosu. Tak díky, že jste byli s náma a budeme se na vás těšit.